zacházení s ústavou jako s cárem papíru a zpochybnění základních principů právního státu. Tak senátoři ODS a TOP 09 zdůvodnili svůj návrh, ve kterém vyzvali k abdikaci prezidenta Miloše Zemana. Narážili na udělení milosti Miloši Balákovi odsouzenému za ovlivňování veřejných zakázek. Senát návrh nepřijal a senátorka za Občanskou demokratickou stranu Miroslava Němcová to označila za velkou chybu a slabost. Dobrý večer, paní senátorko. Dobrý večer. Horní komora parlamentu, tedy Senát, je podle vás slabý? Proč? Já myslím, že v tuhle chvíli projevil slabost, protože ve všech výstupech, ať už předložených písemně, anebo těch lidí, kteří vystupovali v rámci debaty o tom, jak se prezident postavil k udělení milosti, a tak všichni vystupovali velmi ostře proti němu. A podle mě to usnesení, tak jak bylo přijato, je bezbarvé, bez jakéhokoliv žádného pojmenování toho, co prezident skutečně udělal. Já jsem se opírala i o vyjádření ústavních právníků, různých autorit, které se k tomu v průběhu minulého týdne vyjadřovaly, a ani jeden z nich neshledal ten postup prezidenta správným. Proto jsem si myslela, že by senát měl zvolit silnější gesto, vezvat prezidenta k abdikaci, a pokud tak neučení, tak potom dát mu tu šanci a potom třeba postupovat podle článku 65 ústavy. No, vy jste tohle to popsala i ve svém Twitteru, kde právě píšete, považuji to za velkou chybu a slabost. A to jen proto, že Senát, tedy většina senátorů, nepřijala vlastně předem ztracenou věc. Jak předem ztracenou věc? No, protože když si přečtu například vyjádření senátora Tomáše Třetiny, navrhovatele také toho návrhu, tak on píše, jasně, inženýr Zeman se na náš apel v klidu vykašle, jako už tolikrát, ale musím nahlas říct, že král je nahý. A nebo, teď budu citovat vás, kdy píšete o tom návrhu, předpokládám, že to na úrodnou půdu nepadne. Tak si říkám, jestli náhodou jste vy, kdo navrhovali to usnesení, už předem neměli jasno, že to s největší pravděpodobností Miloš Zeman neudělá. Ano, v tomto slova smyslu to asi byl marný pokus, ale já jsem ho považovala za důležitý k tomu, aby prostě ten prezident tu šanci dostal a nějak se k tomu postavil. Uběhl týden od udělení té milosti, vyjádřila se k tomu politická reprezentace, reprezentanti odborných kruhů, ať už státních zástupců, ústavních soudců, ostatních členů justice, a prezident měl dostat šanci nějak se srovnat hlavě, co udělal, a všechny ty komentáře si přečíst a nějak se k ním vyjádřit. K tomu směřoval ten můj postoj. Já nejsem naivní, já si vím, že by na to nepřistoupil, ale alespoň dát najevo nějaký, nejít na jeho pravidla. To bylo jaksi mojí snahou ukázat mu, že tady prostě může být nějaký dialog mezi Senátem a Hradem jiným, když my mu tu šanci dáme. Kdybychom mu ji nedali, tak oprávněně samozřejmě se z Hradu ozve, že jsme postupovali jenom proto, abychom ho vlastně dostali z toho prezidentského křesla. No ale pardon, paní senátorko, proč jinak byste to dělali? Teď vy ho vyzýváte, nebo chtěli jste ho vyzvat oficiálně za celý Senát k abdikaci, což je jinými slovy dostat ho pryč z toho křesla. Ale asi je to podle mě jiný typ úvahy, jestliže ho k tomu vyzvete a on by to třeba udělal, nebyl by první prezident naší historii, který by to z nějakého důvodu udělal. A to potom je jiné, než když vyloženě postupujete podle třeba článku 65 nebo 66, kterého toho úřadu, pokud by to tedy prošlo senátem, sněmovnou, ústavním soudem, tak ho toho úřadu zbavuje. Je tam podle mě nějaký rozdíl v tom, že tam je jaksi možnost, aby uvážel sám a nějak konal.